Nebude pročít auto, bude tady tři věci, ale co si nebudete. No a kdo Martina Březíka a Marka Omelku proháněl, to se nejví, co jsou. Tak to záleží, tam je věce a také si jsi Marče. Já se to páči. Yeah.
celou první etapu je trápilo turbo. Potom měl prasklou polosu na předním kole. Je to neuvěřitelné, čím si Václav prošel se svou spolujezdkyní. Ale na konci sedmé rychlostní zkoušky dokonce ještě slekl 3 kilometry před cílem pneumatiku levého předního kola. Jak se vám líbila poslední rychlostní zkouška? Opravdu jste tlačili na pilu, ještě jste cítili, že byste se mohli prosvítnout na to první místo? Tak úplně upřímně jsem to na startu neviděl. Myslím si, že to není vložka, která by se měla vyhrávat o vteřiny. Ale neříkám, že jsme se nesnažili, vím ještě teď, že bychom dvě vteřinky někde vyškrábili, nepovedlo se to, jsem zklamaný. Arnold v kategorii 3 na druhém místě, Václav Kopáček, Barbora Rendlo. Pekně, a té mokré trati, ani tohle úplně nevyšlo, ale věřím, že příště to bude ještě.